Nabitý program blížícího se Krimifestu s pořadovým číslem 23 v Březové na Sokolovsku láká nejen na filmy, ale také na hudbu, besedy, ukázky techniky i kurz sebeobrany. Odstartuje v úterý 7. listopadu od 18 hodin slavnostním zahájením, po kterém bude následovat benefiční koncert hudby Hradní stráže a policie České republiky se solistkou Petrou Švingrovou. Pro letošní ročník si Kriminalistický ústav policie České republiky domluvil spolupráci s Českou televizí. E, ta si připravila pro návštěvníky z řad škol a širokou veřejnost e, velmi zajímavou výstavu. E, je to z repliky Kulisy ze seriálu Případy prvního oddělení. Organizátoři mysleli také na místní školáky. Přijedou i středoškoláci z celého kraje na dynamické ukázky policie i výstavu techniky. Novinkou je spolupráce s nadací o v projektu Chytrá škola na téma body shamingu s názvem Moje tělo je moje. Letos máme domluvenou besedu s plukovníkem magistrem Rudolfem Flaškou. Ten bude mít přednášku na téma zločiny ze západu. I další beseda spojená s promítáním v pátek 10. listopadu od 18.30 bude držet téma Krimifestu. Představí se v ní scénárista seriálu Případy prvního oddělení Jan Malinda a představitel majora Korejse Miroslav Hanuš. V sobotu ve sportovní hale pořádáme kurz sebeobrany pro ženy a v neděli teda závěrečný koncert symfonického orchestru Dalibora Havlíčka. Vstupné na výstavy, kurz sebeobrany, přednášky a program Policie České republiky je zdarma. Více informací a předprodej či rezervace vstupenek na filmová promítání, koncerty a besedu s Miroslavem Hanušem jsou k dispozici na www.mfc-březová.cz.